Zar, vole. Co je, piču? Zar, zar. Jistuji, chlapa. No, tak si ujeď jako pusy. Jo, dobré, jeď. Dobré, v pohodě, jeď si, víš co. Chceš, ty kokota, když nemám teraz na těma čas. Já bych chtěl říct, chlapa, že to ten válka, že to není gaga. These bitches lost souls up, oh, and I know it.